kapitola 0 až 20a, strana 11. První cvičení, přečteme si zadání. Prohlížej a nakresli podle osy. Prohlédnu si, jak to dělá Matýsek. To, co má nalevo od osy, překlopí a nakreslí to napravo od osy. Takže já se o to pokusím také vyměním si pastelku. Tady mám červenou, takže to zkusím. Jeden sloupeček od osy je vzdálený obdelník, takže jeden sloupeček od osy napravo. Já začnu rýsovat nebo kreslit ten obdelník. Takže je vysoký 3 čtverečky, široký dva čtverečky a dorýsuju obdelník. Zkusím ještě tohle, takže tady je to přímo na ose, takže takhle, tady dva a tady jeden. Vzniknul mě hezký čtverec. Sami se pokuste o kreslení podle osy u těch dalších geometrických tvarů a podíváme se na další cvičení. Tak podíváme se na druhé cvičení. Prohlížej a vymaluj podle osy. Takže toto cvičení je podobné jako to první, jenže nebudeme obtahovat, kreslit, ale budeme vymalovávat přímo ty čtverečky. Takže jedna a tady na druhou stranu dvě. Tady podle osy na druhou stranu a ještě takhle. Tady to je vzdáleno o jeden Sloupeček od osy, tak tady musím nechat taky jeden sloupeček volný, takhle a takhle. To z další zkuste sami. A podíváme se na třetí cvičení, které je podobné jako čtvrté cvičení, takže třetí cvičení si vysvětlíme podrobně. Čtvrté cvičení zkusíte potom sami. Přečteme si. Tak, vymaluj. I4, I5, I6 a poté vymaluj podle osy. Takže nejdříve musím najít ty čtverečky I4, I5, I6. Takže všechny jsou v řádku I, takže to je tenhle, ten a první je v řádku nebo ve sloupečku 4. Takže si vezmu pastelku, i4, tak to je tenhle ten. I5, I5, tenhle ten. I6, I6, takže tady se to kříží. No a teďka vymaluju podle osy, čili to, co je na jedné straně, bude na druhé straně. Takže tyhle, ty. Takže to máme podle osy. No a sami si zkusíte čtvrté cvičení. Je náročnější, ale vy to určitě zvládnete. Takže jsme si představili celou stranu 11.